akutní infarkt dokáže nemocného připravit o život. U nás dokážeme akutní infarkt léčit okamžitě a léčit ho velmi dobře a efektivně. Potřebujeme k tomu ale sestřičky, které nám dokáží asistovat, které se nebojí akutní medicíny a které mají radost z toho, že dokáží lidem vracet život a dokáží je znovu postavit na nohy. Ahoj, jsem Jira, biomedicínský inženýr. Zabývám se zde kardiostimulací a elektrofyziologií, kde využíváme nejmodernější technologie. Práci u nás bych doporučil všem, kteří hledají zaměstnání bez stereotypů, rádi se učí nové věci a chtějí být součástí rodinného kolektivu. Práce na archeologickém sále má spoustu výhod. Například tady nikdy neprší, celý rok je stejné počasí a máme tady spoustu sladkostí. Nejenom, že zde můžete najít skvělé kolegy, ale i perfektní kamarády, protože každá brunetka má svůj kolegy. Nejvíce mě tady líbí určitě to, že je to práce na ranní směnu a je to na sálech, je to velice zajímavé. Máme tady mocné lékaře, sestřičky, techniky a díky nim mě ta práce moc baví a naplňuje. Práce na katedrizačním sále se mi líbí. Máme specializované pracoviště na terén na kraně americké životy. Práce na sále mě baví a to z několika důvodů. Je to super kolektiv, práce je na ranní směny a hlavně člověk se to naučí nový a nový věci. Pomáhá opravovat sedíčka více jak 20 let a pořád mě to baví. Tohle byl náš tým kardiologického centra Agalo v Pardubicích. Těšíme se, že doplníte srdce našeho týmu.